Já vás zdravím, kamarádi, přátelé. Nechtělo se mi tahat kanistry s naftou, tak jsem si pořídil od firmy Vevor takovýhle 60-litrový kanistr mobilní. Pěkná věc, vypadá na pohled všechno tohle. A teď, že vyzkouším funkčnost. Nalil jsem tam naftu, samozřejmě můžu ukázat, jo, nafta tam je, jo, takhle si to tam dáte. A tady povolíte takovýhle kohoutek, tady ještě, jo, tak. No ale co se stalo, nestalo, nafta neteče. Koukněte na to, nafta neteče, jo, nic. Můžu pumpovat, můžu tohleto a naftu nedostanete ani bohově. Je to trochu v hadici a je to jak na samospád. No tak mi to nedalo, říkám nic, musíme něco vymyslet. Tak jsem si udělal takový malý zlepšováček. Tohle víčko, jak má tady ten ovzdušňovák ještě, tohle to je úplně na prd. Nevím, proč to tam dali. Jo, tak jsem tohle víčko zaměnil. Pořídil jsem si, takhle vám ukážu, kompresůrek. Je to na kola, foukání na kola, je to aku. A k tomu jsem si udělal vodovodní přípojka ze starého ventilku. Takhle, jo, jsem to tam tavnou pistolí a přesně to jde na tenhle závit. Jo, takže jsem to, žádný čerpadýlka na naftu, nic, jednoduchost. Tak a připojíte vzduch, normálně připojím, tady připojím takhle vzduch. Jo. Natočím to tam, no a zapnu to, zapneme to. Jo, už to nabíhá. Tak, to je jedno, co tam dáte. Můžu tam dát bary. Jo, také si to nastavím. Bary, tak. A tady tam nechám třeba, můžu to dát na 2, to je jedno. Jo, na 2 bary. No a zapneme a uvidíme. No. To necháme. No a tím pádem vlastně pistol. Jo. Já to chvilku nechám. Tady jsem tam dal jenom 10 litrů nafty. Tak uvidíme, co to udělá teď. No. Jinak dobrá věc, je to mobilní, skladný 60 litrů, takže uvidíme. Zkusím to sváně teď, jestli to bude vidět. Jo, vidíte to? A už to krásně teče. Jo, a toto ještě není nafoukaný. Takže, jo. Takže nádhera. Takovýhle malý kompresůrek dá se koupit na Allegru, na Temu, stojí 300, 500, záleží, kdo jaký chce. Jo, jak říkám, dal jsem 2 bary, ještě to není asi nafoukaný, já tam mám 10 litrů v tom, takže, ale jo, vidíte to sami, krásně to funguje. I když to zvednu, jo, tady to koukněte, jo, teď už je to krásně proudem. Jo. Takže ten nádhera. Takže kdo má chuť koupit si takovýhle pěkný od Vevoru, mají ho na německém Kauflandu za nějaký 2800. Tak ahoj, mějte se krásně.